Poté, co na Sovinci dne 6. října 1643 místodržící Lichtenstein kapituloval před Torstensonovou armádou, byl velením švédské hradní posádky ustanoven Ludvík Boyer. Švédské oddíly byly často vysílány do dalekého okolí Rabovar vesnice. Mnohdy se stalo, že na Sovinci zbylo posádkou jen několik mužů. Nikdo z nich však netušil, že se v lesích skrývá nečekaná hrozba. Jednoho únorového rána byla posádka zrazena. Dneska měl přivést bíjící prochod. Thank you.
Po zákeřném obsazení hrad pustošili Lapkové. Pro Švédy pozbyl Sovinec strategický význam a proto se na hrad již nevrátili. 35 let poté přichází přeživší dědic, aby si vzal, co mu právem náleží.